Jak sami vidíte, přes den se toho tu moc neděje. Ani se nechce věřit, že s každým večerem toto ožívá velkým mejdanem, že to tu tepe a je zde spousta energie. Ale to nic není, protože 7. června po celý den to tu roztočí největší biznismeni v čele s DJem Františkem Hroníkem. Na konferenci Motivu P, konkurenční výhoda 7. června.